だるまさんが転んだ。Můžeme, můžu play, jo? Jo. Au! Týpek mě bouchl. Kde máš klobouk? Sorry, dneska jsem to vzal prostě na plešou s brejlemi. Já jsem si právě že někam na dovolenou. Takže ty jsi prostě ztratil klobouk, nebo jsi ho nechal doma? Ne, já jsem ho nechal v šatníku, že jo? No, jsme tady zavřený, týpek nás prostě unesl, jsme tady v zámku. Doufám, že tady bude princezna. O, tak jdeme pryč, no. Sakra, tady to pálí, to ale jo, to pravda, chudák holka, jak spadla. Proč si směješ? Máme to, hele, klíč, mám ho. Taky, konečně nemůžu meč. Taky, proč tady stojí týpek jenom hlava? Tady si vem, no, tak nic. Tam bylo? No, jsem chtěl říct, že tady vezmeš to vědro, ale já jsem ho rozbil. Nevím, jako zatím to vypadá docela fajn, akorát až na ty otrhaný hadry mohl nám dát něco jiného. Tak jako kámo, co bys chtěl, když jsme prostě vězněni v hradě, abychom tady měli nějaký Gucci, Supreme a Ovaj na sobě. To asi jako by, nevím, jestli jsme reflexili na toho. Jak to řekl, Supreme? Sabe! Díky, že jsi mi zrušil uši. Co? Já se všem omlouvám jako, ale... Křupe to. Ty jsi mi to křupl. Ne, tak těžký nejsem. Ty jsi mi to křupl. Ne, mi to nehodíš, hele. No, protože, proč to, že pode mnou to nekřuplo, že jo? No, ale křupe to, čum, teď ne, to křupe to, šlape to, jasný. Čum, skoč a šlup. Počkej. Mě zajímá jedna taková věc. Počkej, tohle se vypadá zajímavě. Ne, kámo, běž, ne, to neskoušej, ne. Vůbec, jestli ty kámo koupíš, že bude jíbu, prostě, ale se tě. Hodím ti tady bobek na to, jestli koupíš tu hovno věc. Ne, vůbec, jestli to vytáhneš, tak víš co. Jo, ty jsi tamhle, jak kouká? Neboj, jdu za tebou, neboj se ničeho. Dobrý. No, vidíš, to křupe, a pak to svádíš na mě. Ne, nekřuplu. No a tady počkej. Počkat, máme stage, jo, čtvrtá stage. Jo, jdeme na stage, jo, tady repovat. Čau, vůbec ničeho se nemusíš bát, normálně pojď. No jdu. Ale my vůbec nemluvíme s tím týpkem. Kam on ti neříká vůbec žádný podstatný informace, on ti řekne prostě, že můžeš jít dále, že guardi jsou pryč. Tady je rytíř. Jaký rytíř? No, rytíř tady jede po mě, rytíř. Jako ve zbroji. Ne, mytíř, rytíř. Jo, no mé ve zbroji prostě s mečem po mě seká, ale já mu utíkám. Je pryč. A jo. On mě bouchl! Mě ne, já jsem odskočil. Ale já mu jako taky odskočil, ale on mě bouchl do zadku úplně. Bylo to nějaký vě. Další otrhanec? Jo. Kámo, mě se chyla na druhla! Co to bylo? Kámo, co to bylo? Počkej. Hele, já jsem slepice, čus. Čau. Ty jsi nějaká slepice bez zobáku. Ty debile! Jsi blbej! Sorry. Proč jsi otevřel tu truhlu, aby mi to zabilo? Já jsem nevěděl, co v ní je, tohle je ta správná truhla. Můžeš se proměnit zpátky a nevypadat jako slepice, která nemá zobák? Nemůžu proměnit, mám zobák. No, tady nemáš zobák, sorry. Nemůžu proměnit, to je prostě můj outfit. Jo, ty jsi šel sežrat jako slepice. Ne, já chci být slepice. Počkej. Dobrý, jdem, nebudeš slepice, jdeme. Ježiši, počkej, talk. Klíč, zasunout, ne? Tak jdem zasunout. Ty máš druhý klíč? Já musím vzít znovu, já jsem totiž umřel. Jo, takhle, ty jsi měl ukrad! Ne, každý má svůj. Nemá? Ty jsi mi otevřel. Já žádný klíč nemám. Pacha, pasti. Jo, to jsou pasti. Tady je trep, tady ten trepajr hůb. To bylo? To bylo? Nic. Proč mě zase sežrala truhla? Mě propíchly oštěpy. Hele, tady je skeleton. My můžeme takhle do té vody krásně. Jasný, já potřebuji checkpoint, než ty mě zase zabiješ něčím. Já tě nebudu zabíjet, proč bych tě zabíjel. Dobře. Hele, kámo, tam je další. Děkuju. Já jsem ti pomohl! No děkuju, jsi fakt hodný. WTF? Kámo, cože? Fakt ti děkuju. Já jsem tě úplně zachránil, prostě bych ti pomohl na druhou stranu. Jo, jsi mě můvnul za rytířem a už jsem u checkpointu tady. A vůbec domovce. On mě tady mydlí. A dobrý, už ne. Že by vzal jako mídlo a začal mě mydlit, ale prostě chtěl mě zbít. Já jsem si myslel, čím tady bezďák. Proč ho urážíš, ten majtrosečík, který tady s náma taky je? Teď má stejný hadry. Máme kliknout na to, no. Máme lepší hadry. Na co mám kliknout? Na tohle. Aha. Půl. Dobrý, adi. No, jdu. Obacha, tam je láva. No já vím, pod námi. Co mám zkoušet, já nic neskouším. Třetí dokonce. Kamu, proč nemůžeme něčím jakoby fightit, víš co, že jenom můžeme utíkat? Nevím, tady asi prostě musíme zdrhat jenom no. Tady jsou pasti na medvědy. Jo, proč jsem si, že boxerskou rukavici. Pojď sem. To
Slyš, jak to zaklaplo jenom. Hele, uvidíme, kdo se bude smát poslední. Uvidíme, kdo se bude smát. Jo, tak týpek je 26. level, tady je docela hodně levelu. Zase jde tady rytíř. Já nevím, jako jestli nám vůbec věřím, jestli to jako zvládneme dokončit. Určitě. Kamo, není obíčko, který bychom nezvládli. A ty si jako věříš, jo? Já si věřím vždycky. Zbyl jsem vázu. A proč je v tom teda vždycky nejhorší, když si věříš? No, protože já vždy to dokončím, ale nemám ještě takový ty dobrý skilly v tom skákání prostě, já se do toho dostávám, ještě chápeš? Tak asi to ví každý, že to dokončí, ale neví jako kdy to dokončí, že jo? No my to dokončíme. Ty bys to třeba dokončil za 5 let, že jo až? Ne. S tím tvým, jak to děláš. Do půl hodiny to máme. Proč jsi slyšel boxerskou rukavici? Ne, jsi slyšel žádnou boxerskou rukavici. Slyšel jsem boxerskou rukavici. Můžeš jenom chvilku počkat minutku? Jestli vezmu checkpoint a pak... Použij to na ní, prosím. Ne. Proč ne? To pak není sranda. No, proč by to nebyla sranda, se zasmím s tebou rád. Ne, to je sranda jenom, když zabiju tebe. No to... No to, že se najdeme křupy kosti. No mě je křupy kosti. Wow! Tady je tempel! Jdem dovnitř, jdem do huby. Mm-hmm. Tak, a tady dolů. Co tam bude? Další bezdomovec. Neříkal jsi, že to není bezdomovec, ale ten? Vidlak? Čus. Čau. Vidíš? Oh, máme vor! Jeden ve dvou? Yes. Tak si sedni. Jo, jak jsem to stiskl a jedeme. Ono to vypadalo, jak kdyby si skoro spadlo. Oh, shit. Jo, to je v pohodě, tady křupli jako vás zase. No, vor se nám už rozbil skoro, ale jedeme. Jo. Zvládli jsme to? Skoro. Počkej, já jdu s ní, čau. Tak ne. Kdo s kým jede? Jak se vrátila, jak se vrátila? Trapka. Proč jí urážíš, ty debile? Prý trapka. A jak asi? Op. Jo, prčic. Co? Mhm. To dáme. Jo, moje hlava to dá možná. Kam ona má větší loď? Tak pojedeme s ní? Jo. S pirátskou lodí. Ona na nás nečeká. Ty šlupko! To je svině. To je mixer prostě na železo. Proč jsem řekl na železo? Na ovoce. Jo, už tě vidím. Jo, ty jsi první. To bylo fakt vůjí. No to byl sound efekt pádu, že jo? Já jsem padal do té temnoty. Uíí. Woo, jsem tu. Co je koule? Tak čau. Vůbec jí nezdrav. Ježiši, posere. Čau. Já dám checkpoint. Kecám, mám. Počkat, mám semka skočit? Já jsem debil! Ty jsi, ne, tam přijde výtah, kámo, ty jsi skočil dolů. Čemu se směješ? Počkej. Budeš se smát? Ne. Můžeš mi přestat. Čau. Tak ty jsi hajzel. Jak jsem mu odjel. Proč jsi zasekl najednou? Kámo, mě to skřípne. Pak? Ne. Dobře. Já nechci zemřít. Ty jsi totiž debil a respawnul si výtah. Ale dobrý, pohodě, jsem tady. Čekám tady na tebe, jako kamarád. Jak bude došála, ne? Čau, mi se krásně. Hejzle. Musel jsi tam prdnout. Tepli já. Hop! Co to je? Tady kostlivec a zombík vilík. Pomoc! Já vím, že tam je Kostě. No jsi tady ty a naháníš mě se sekerou. Oni mě mlátí. Já málo životu. Hrozně vtipný. Dobrý, sebral jsem checkpointa. Tak, kde seš ty? Do prčic. Tady se něco rozpadává. Oho. No, no já jedu tady. Jsem rád, že jedeš tady. Asi jedeš bomby. No jedu nějakým točivým hajzlovi. Čau. Ty debili. Tady je konec. Tak. Tak mi poser hlavu třeba. Tak jo. Hovado, hnusný. Tak jo. To je blbá ta holka, ona se tady točí. A prostě ona nevěděla, že už tady může jít, že tady je checkpoint a točí se dál. Nic se neděje. Oh, to je chatrč! A jo. Asi milionář z chatrče tu přijde. Jo, a jdem stavět. Kuň! Kuň! Jedu, čau. My little pony. Kukus, tak to je třeba legenda. Je to legenda. Yes. Kdo sere? No ten kůň, ona ty, že jo, větry za sebou. Ty jsi spadl? Aha. On je zrychlý. Já jí odpadl s koněm. Fak vtipný hrozně. Počkej, na mě nechoď úplně jakože do cíle, že jo. On strašně dobře cválá, sice má trošku zabugovaný nohy, ale jede bomby. Jo. Za ně výpary, že jo, ze zadku. Jedu. To jede dobře zvládlo to rozpadající se most. Tady mám, jestli mě najdeš.
Aha, ty už jsi z toho. Já jsem pod koněm. On já jsem byl taky. Může zmizet? On ti sere na hlavu. No, najdeš mě? Vůbec jsi nebyl tak jako trapně v té kupce sena tam schovaný. Já jsem tam dělal, že ti nevidí. Ale víš co? Já si to užiju, ale udělám to až před koncem. Ne! Ne. Připrav se na peklo teďka. Jo, dobrý, propadl si. Jsem spokojen. Ach jo. Že ti to baví tady tahle hovadina? Baví mě to krásně, úplně jsem si to užil, že jo? Jak jsi myslel, že nám mnou vyzral prostě a pak odlít? Jsme 20. level, kámo, tak chvilku jsme u konce. Já si taky myslím. No, tady je vozík. To je. Tady je vážně drak. Takže jsem měl pravdu. Tady je normálně drak. Je pnome, jak vycvičit draka. Let's go, takže bez zuba. No, ten má docela velký zuby. On vám je střílí! To není bez zubka. Wow! No, aha. Zabili tě plameny, jak to koukám. No, ono musíš... Tady dobrý, no. Dobrý. Díky, že jsi mi otřelo hlavu, kámo, na věž. Za princeznou. Jo, počkej, my fakt jdeme zachránit princeznu. Asi, jakoby jo, ale nevím, co to bylo za věž. Ten hlas asi, ale jo. Běžím. Já mu skočím do pusy. Mhm. Škrtnul sirku a zapálil. Proč jsi zamlaskal? Protože škrtl sirkou! Kurva! Já budu na boxerkou. Kámo, zavaž mu tu hubu. Dobrý, mám ho, bouchám ho do zadku. Mhm. To ale nepomůže. Nevím, jestli se mu to líbí. Tak to je potom v tom případě úchyl. Ty krásu, kámo, oni tady mají úplně velký meče, tady mají obří. Okej, tak berem. On mě si sekl, debil! Běží po mně, pomoc! Hej, pane fousatej, můžete něco dělat? Já nejsem fousatej. No, že tady jsi fousatej. No jsem plešatý. Jsem v zámku. Oh, tady má tak velký drápy, potřeba být kámo na manikuru, teda pedikuru. Kolik jich tady sakra je? Je, čo, bezdomovče. Vo mně se švihal. Protože po... Uhni, špeku! To slyším. Aha. Kamo, co to je za zvuky? Já nevím, tady někdo si to fajtí. No právě. Že by tady byl už nějaký princ, co nás předehnal a zachraňoval princeznu? Ne, to bude... Mě to uklouzlo. No zní to jak časovaná bomba. Aha, já myslím, že tady už bojuješ Rek, že jo, o Fionu. Ne, já už ti nebudu schazovat, to není vtipný vůbec. No není, už to kámo prostě to, že jo, že jsi to vyžral. Tamhle checkpoint. No. Můžeš na chvilku se tam pohnout trošku doleva. Jako checkpoint je tamhle, no, přímo. Myslíš, právě. Že to zvládneš? Mhm. Asi jsi to nezvlád. Mhm, slyšel jsem nějaký obecenstvo, kde to řvalo, asi hypel, jakože jsem zpátky. Tak to ne, tady jsou gladiátoři. My jdeme bojovat asi, a čím mám bojovat jako? No, boxerkou. Počkej, co mám dělat? Halo? Wow! Jdeme fajtit. No a jak? Jo, my nemáme čím? Klíčem. Aha. Mám je vyplý, to bylo, jako moc bylo easy. A, jo, to jsou další. Já zemřel. To skeletoni! Kamo, já tady jedu, bomb. Mhm. Takže jim prostě stačí skákat na hlavu a je to. Jo. Patamat. A je to. Zvládl jsem jich 11, no a umřel jsem. Jak mám 14. Dobrý. Aha, ono stačí skákat na místě. No jakoby už jim skáčeš automaticky, že jo, prostě po těch hlavách. Hop, poslední! Hop. Ale... Mám to. Seškříbl mě. Dobrý, mám to, a co se otevře? Jo, tady. Ten poklop. Jo, jak běží beze mě? Socka. Mě hlavně zajímá, kámo... Aha, hele, žádná princezna. My to zvládli. No ale chtěl princeznu zachránit, když jsme tady. A tady máš skate? To mi irituje ten zvuk toho vždycky, jak to napne. Mám nápad. Přistupte blíže a užívejte si tuhle noc. Zase musíš být DJ. Nevím no, ale myslím si, že v těch hadrech bych nemohl být DJ.